Well, happy birthday to you. Ahoj, ja som Dušan a mám na starosti v podstate celý český Martinus. Bol som zamestnancom číslo 1, keď sa to dá takto nazvať. 5. narodeninám by som chcel povedať, no je vlastne ťažko vybrať jednu vec, lebo od nejakých veselých historiek až po nejaké menej veselé. Ja si pamätám vlastne, že keď som prišiel do Martinusu, čo som tam prišiel už pred 7 rokmi, tak sme vtedy nejak počítali s tým, že to celé pripravíme a spustíme za 3 mesiace, maximálne za 6 a potom sa to naštartuje, takže tam prišlo prvé také vytriezvenie a odtedy vlastne je to v podstate celé pre mňa taký beh na dlhú trať, veľmi zaujímavý a stále ma to baví a verím, že tím ľudí, ktorí spolu so mnou na tom robia, to stále baví a verím, že hlavne vás zákazníkov vlastne baví tá naša cesta a tie veci, ktoré pre vás robíme a tú spätnú väzbu, ktorú od vás dostávame, že sa vám páči to, ako k tomu pristupujeme a to je asi to, čo by som chcel aj popriať Martinusu k 5. narodeninám do tých ďalších rokov, či už 5 alebo viacerým, aby vás to stále bavilo, aby ste stále mali z toho taký pocit, že Martinus sa skutočne snaží k tým knižkám a k celému tomu odvetvu pristupovať trošku inak a robiť veci, ktoré tu nie sú úplne tradičné. Takže ja vám chcem všetkým poďakovať, ktorí sa pozeráte na toto video, ale aj ktorí ste u nás len niekedy boli na stránke alebo ste si spravili čo je len jednu objednávku a verím, že vám budeme takto radosť a dávať aj naďalej. Díky moc. Moje jméno je Jana a jsem v Martinusu zhruba rok a půl už to bude, takže já jsem pořád ještě tak trochu takový martinusácký benjamínek, a hlavně protože jsem tady taky pořád ještě ze všech nejmladší. A já bych vlastně chtěla popřát Martinusu tady takhle na ulici, protože právě často po pražských ulicích chodím a fotím lidi s knížkami do projektu Za knihami. Určitě tady někde budete mít odkaz, tak se na náš projekt podívejte. No a kromě příležitostného focení mám na starosti částečně zákaznický servis společně s Lenkou, částečně komunikaci na sociálních sítích společně s Bárou. Každý čtvrtek na blogu pravidelně Martinusácky vychází moje recenze, takže nedokážu asi shrnout svoji práci v Martinusu pod jedinou pozici, ale o to zajímavější to je a dobrodružnější, řekla bych. No a Martinusu bych k jeho 5. narozeninám ráda popřála spousty a spousty dalších krásných příběhů, které tvoříme vlastně i díky vám. Ahoj, takže já se jmenuji Lenka, ale v kanclu mě všichni říkají Léňo a mám tady na starost pro ty, kdo to neví, zákaznický servis. Pracuju tady už, já to nemám teda přesně spočítaný, ale je to za 25 dní 4 roky a je to tady prostě super. No a ty bych vám třeba řekla nějakou třeba historku ze zákaznického servisu, volala jedna paní a jestli máme nějakou knížku o slonech, tak jsem to hledala, že jo, žádnou se bohužel tu, co chtěla, nenašla a ona byla strašně smutná, protože říkala, že vnučka miluje slony a že chtěla nějakou knížku tady o slonech a přímo tuhle a mě jí bylo líto, tak jsem zkusila, jakože ji rozveselím, tak jí říkám, tak zkuste třeba vnučce koupit slona. A tak chvilku bylo ticho, asi jako půl minuty a říkám, to jsem asi přepískla a ona se začala strašně smát a říká, fakt vám moc děkuju, příště budu potřebovat se zasmát, tak vám se zavolám. No a co bych chtěla popřát Martinusu? No rozhodně minimálně dalších 55 let. Ahoj, ja som Jano. Do Martinusu som v podstate prišiel ako najčerstvejší člen posádky, niekedy pred pár mesiacmi, boli viac ako 6, predpokladám. A v Martinusu mám v podstate na starosti veľa vecí, o ktorých nechcem hovoriť, pretože by som radšej hovoril o tom, čo pre mňa tých posledných 6 až 8 mesiacov znamenalo a o tom, čo praje Martinusu do budúcnosti. A pre mňa je to zatiaľ veľmi príjemná skúsenosť, veľmi príjemná práca so skvelými ľuďmi na skvelom produkte. Čo ma baví najviac, to samozrejme knihy, ktorých máme všade okolo seba dostatok, niekedy až nadbytok. K 5. narodeninám by som chcel Martinusu zaželať ešte veľa, minimálne tak úspešných 5 ročníc ako tá posledná. Chcel by som zaželať, aby sa nám darilo písať tento spoločný príbeh, prinášať príbehy nielen nám, ale aj vám, prinášať radosť, prinášať knihy a spolu si to naravne užívať. Všetko najlepšie a ďakujem, že ste tu s nami. Ahoj, pokud mě neznáte, tak já jsem Lucka a v Martinusu pracuji 3. rokem jako produktová manažerka. To znamená, že mám v podstatě na starost knihy, to aby všechny knihy, které po nás mohou zákazníci chtít, abychom měli v nabídce. A taky pro vás každý měsíc připravuji pořad o nejlepších knihách měsíce.
K Martinusu jsem se dostala skoro před 3 roky přes jeden tweet, který jsem zaznamenala, když jsem byla na dovolené, a v té době jsem ještě pracovala v marketingu nakladatelství, ale tak nějak mě to cvrnklo do nosu a bylo mi jasné, že tohle je pro mě to pravý místo. Martinusu bych k 5. narozeninám popřála, abychom i nadále byli taková skvělá parta lidí, aby nás práce bavila a abychom to dělali tak jako doposavat srdcem a hlavně kvůli tomu, že všichni ty knihy máme opravdu rádi. Ahoj, já jsem Bára a moje pozice v Martinusu se oficiálně jmenuje Marketing Book Lover, což je poměrně přesný pojmenování, protože vlastně mám na starosti různý knihomolský marketingový projekty a prostě to, jak ukazovat, že jsou knížky cool a jak knížky propagovat. Já jsem v Martinusu chtěla pracovat vlastně skoro od momentu, kdy jsem zjistila, že existuje. A proto teďka vlastně sedím v kavárně Les Camarades, protože tady jsem měla s naším Dušanem úplně první pohovor. Takže je to pro mě takový symbolický místo. Pro mě je práce v Martinusu strašně skvělá, hlavně proto, že já jsem měla trošku problém sehnat v rámci marketingu něco, co by opravdu mělo duši a co by mělo smysl a co by mě tím pádem bavilo propagovat a co by bavilo i lidi, aby se to vlastně chtěli pořizovat a nějakým způsobem užívat. No a knihy jsou samozřejmě přesně věc, která splňuje všechny tyhle ty podmínky a zvláštně i v Martinusu. Takže já bych chtěla Martinusu do dalších let popřát hlavně to, aby se nám dařilo to, co se nám daří, doufám doteď, i s vaší pomocí. A to je vlastně ukazovat, že knížky skutečně prohlubují empatii, že vzdělávání i příběhy mají tu moc rozšiřovat nám obzory a dělají třeba díky tomu svět trochu lepším místem. Pro ty z vás, kteří mě neznáte, já jsem Iva a pracuji v Martinusu jako markeťák a na starosti mám mimo jiného třeba i ty hezké hrníčky, po případě slušivé knihotrika, anebo plátěné tašky, ve kterých věřím, že si nosíte knížky a nejenom ty knížky. V Martinusu jsem téměř půlku jeho života a dalo by se říct, že mi Martinus vstoupil do života přesně ve chvíli, kdy já jsem vlastně nevěděla, co dál, protože jsem byla daleko za oceánem někde v Amazonii a celé léto jsem měla takzvaně vypnuto. A v tu chvíli přišel inzerát do Martinusu a já mám doteďka před očima fotku, kterou jsem fotila někde u Amazonky do svého motivačního dopisu, aby mě tady přijali. A to se splnilo a jsem za to strašně vděčná, protože asi vesmír chtěl a všechny náhody kolem toho chtěly asi, abych byla součástí martinusáckého týmu. Myslím si, že moje role v Martinusu je zásadně ještě z jednoho pohledu. A to, že jsem pomohla prolomit mužské ledy v našem běžeckém martinusáckém týmu, takzvané mrcině, jestli jste o tom někdy slyšeli. A od té doby, co jsem vlastně s klukama běžela Vltava Run v roce 2015, tak se holky už tolik nebojí zúčastňovat dalších závodů, což si myslím, že je super a jenom tak dál. Martinusu bych do dalších let chtěla popřát, ať zůstane pořád takový mladý, chilý, svěží, plný nadšení a hlavně ať má kolem sebe spoustu přátel. A tím nemyslím jenom těch facebookových nebo instagramových, ale těch reálných. A tím myslím zaměstnance, přátelé Martinusu a mezi ty řadím i vás. Protože bez vás by Martinus nebyl Martinusem a to je na tomto skvělé, že se může naše světy takhle propojit. Takže Martinusu všechno nejlepší. Ahojte, ja som Mišo Meško a som CEO Martinusu. A dodnes si spomínam, ako vznikla myšlienka českého Martinusu, ktorý dnes oslavuje už 5 rokov. Bolo to niekde na diaľnici v Španielsku, kedy sme sa o tom s Duom prvýkrát rozprávali. A je pre mňa úžasné vidieť, aká úžasná cesta to odvtedy bola. A často nie je diaľnica, veľmi často to boli rôzne kľukaté okresky a dodnes sú. Ale som veľmi rád, že sa nám podarilo dať dokopy toľkých skvelých ľudí a teraz nemyslím len tých, ktorí sa starajú o našich zákazníkov a čitateľov, ale práve tých čitateľov. Takže ja do ďalších 5 a ďalších rokov Martinusu CZ želám a minimálne tak skvelých ľudí, ako si okolo seba dokázal vybudovať na všetkých stranách doteraz. Všetko najlepšie. Well, happy birthday